den z Karlína. Karlín má barvitou minulost. Nejdříve se tady stavěly továrny a byty pro dělníky, kteří v nich pracovali. Potom to byla lokalita, kam se policajti odvažovali jenom ve dvou a vždycky na koních. Ale nyní je to lokalita, kterou vyhledávají lidé, kteří jdou s dobou a chtějí být ve víru děje. Jmenuji se Ládě Jandáček a dovolte mi, abych vás pozval na prohlídku bytu 3+KK v projektu Kornlofts, který získal ocenění Stavba roku 2010.